Kevine, znova se vám povedla první třetina, vyhráli jste ji 3-0, tohle vám určitě pomůže po zbytek zápasu, je to tak? To je jasný, že když jdeš do kabiny po první třetině, tak chceš vést a prostě chtěli jsme to udržet a udrželi jsme to. A ve druhé třetině jste navázali na ten výkon z první třetiny a je vidět, že hrajete ve velké pohodě, je to tak? Jako jo, jsme, dá se říct, že jsme v pohodě, ale furt musíme pokračovat stejně, jak hrajeme a prostě furt do ní chodit, furt hrát agresivně a furt si obětovat pro ten tým. Jak jsi říkal, tak zápas byl hodně agresivní a bylo k vidění hodně potyček, kterých se nebojíš ani ty, ale co jsi říkal na dnešní boxerskou vložku nebo MMA vložku Cingiho? Jako dobrý byl to, ale on to nemohl schodit, protože měl, on ten druhý neměl výstroj na sobě, tak on nemohl nějak chytit, ale potom ho dal na zem. A ty jsi dneska dal hat-trick, jak jsi viděl všechny ty svoje góly? Kluci mi to parádně to připravili, já jsem jenom vystřelil, naštěstí to tam padlo. A Plzni letos dal už 6 gólů, je to tvůj oblíbený soupeř? Nevím, no, ale prostě když proti ním hrajem, tak se mi daří, ale hlavně ať vyhráváme. A aktuálně je tým na prvním místě tabulky, tak si to určitě užíváte? Jo, ale musíme furt koukat na sebe, jak hrajeme my, a ne na ty druhý. A prostě pokračoval dál. A po dlouhé době mohlo na stadion víc fanoušků, tak bylo to znát i třeba na výkonu týmu? No to je jasný, že slyšíme a dej nám trošku víc energie do toho a bylo to, myslím, že dobrý, jako přišli hodně lidí. Impuls. A teďka vás čekají 3 zápasy venku, máte na tyhle zápasy nějaký cíl nebo plán? Nemáme, prostě musíme se soustředit na sebe, jak jsem říkal, a prostě pokračovat dál, jak hrajeme teď. Kevine, díky a hodně štěstí. Děkuju.